Tak dámy a pánové, skončila pětiminutová přestávka na poradu klubů Prahy 11 sobě. Prosím, pojďme se znovu posadit do svých lavic, aby jsme mohli dále jednat a usnášet se. Vidím zde technickou kolegyně Zuzana Bémová, prosím. Hezký den, Zuzana Bémová, Piráti. Já bych poprosila o procedurální hlasování na předřazení bodů 14, 15 a 16, a to za bod číslo 3. Děkuji. Děkuji. Já jenom ještě poprosím, protože teď jsme v programu a schvalujeme program a ještě ho nemáme a nemůžeme tím pádem jednat, tak tohleto procedurální hlasování bych poprosil po schválení programu kdykoliv poté, protože se může stát, že program nebude schválen a jdeme domů a nebudeme o tom jednat. Jestli s tím takto souhlasíš? Dobře, tak dobře, děkuji. Já si to dám ještě jednou znovu. O návrhu víme, ale bude přednesen později. Tak, děkuji. Pojďme tedy k prvnímu návrhu bodu. Omlouvám se, jsou to dva na jednom papíře, takže předkladatelem je pan kolega Vrkoč. První návrh je volba předsedy, místopředsedy a členů výboru pro dopravu a je to za bod číslo římská, to je jedenáctka, omlouvám se, vypadá jako dvojka. Tak je to za bod 11, takže ještě jednou volba členů výboru pro dopravu, za bod 11 hlasujeme nyní. Hlasování číslo 2, pro 31, proti 0, zdržel se 1, nehlasovali 2. Toto usnesení bylo přijato, vidím zde jednu technickou od pana kolegy Dohnálka, prosím. Prosíme na mikrofon. Dohnálek, hnutí ANO. Já bych ráda do zápisu, že jsem hlasoval pro. Dobře, to znamená, je tam chyba v hlasování a upravujete to hlasování na pro. Dobře, děkuji. Konstatuji, že to na usnesení nemá vliv, neboli usnesení bylo přijato, takže prosíme do zápisu upravit hlasování u pana Dohnálka. Tak máme tu druhý návrh bodu, jedná se o volbu předsedy, místopředsedy a členů výboru pro územní rozvoj. Je to opět od pana Vrkoče a je to opět za bod 11, to znamená za ten, co jsme teď schválili, tak by byl další, byl by tam výbor pro územní rozvoj. Tak prosím, hlasujeme nyní. Hlasování číslo 3, pro 34, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 0, tento návrh byl přijat. Dalším návrhem do programu je od kolegy Martina Horáka, bod s názvem Zásady pro poskytování jednorázových odměn členům výborů, zastupitelstva a členům komisí rady, kteří nejsou členy zastupitelstva městské části Praha 11. Jedná se o takzvané neuvolněné členy, buď tedy rady, anebo zastupitelstva, a jedná se takzvaně o občany. Tak, máme, je to za bod 13, hlasujeme nyní. Ještě, pardon, technická, pan Vrkoč, z nějakého důvodu, prosím. Vrkoč, hnutí pro Prahu 11, já bych vám tady přečet jedno stanovisko našeho klubu jako předseda klubu. Já se moc omlouvám, to teď není možný. Je to až třeba v době, kdy se schválí program. Dobře, dobře. Jo, teď momentálně není diskuze, čistě hlasujeme procedurálně, ale kdykoliv předseda jakéhokoliv klubu, kdykoliv v průběhu zasedání zastupitelstva po schválení programu, může dát cokoliv do zápisu. Dobře, no, prosím, dokončeme ten dobře, proces, fajn, protože dokud nemáme program, tak prakticky to zasedání končí. Tak, děkuji. Takže ještě jednou návrh Martina Horáka, zásady pro poskytování jednorázových odměn členům výboru, zastupitelstva a členům komisí, kteří nejsou členy zastupitelstva, takzvaní občané, a je to za bod 13, hlasujeme nyní.
Hlasování číslo 4 pro 16, proti 0, zdrželo se 18, nehlasovalo 0, tento návrh nebyl přijat. S dalším návrhem je od pana kolegy Dohnálka. Jedná se o návrh s názvem bodu výkup budovy a pozemků souvisejících se záměrem přístavby a nástavby objektu Vojtíškova 1828 pro bydlení a ubytování. Je to opět za bod 13. Prosím, hlasujeme nyní. Hlasování číslo 5 pro 12, proti 0, zdrželo se 18, nehlasovali 3, tento návrh nebyl přijat. S dalším návrhem je kolega Ondřej Prokop, bod s názvem snížení daně z nemovitosti, opět za bod 13. A než budeme hlasovat, ještě tu máme pana kolegu Petra Sýkoru, prosím. Petr Sýkor, hnutí pro 11, omlouvám, hnutí ano, omlouvám se, hlasoval jsem pro, ale z nějakého důvodu mi to nefungovalo. Bavíme se o tom předchozím hlasování. Předchozí bod, ano, ano, ano. Děkuji. Takže hlasování pana Dohnálka. Oprava. Nebo návrh bodu, tak prosím do zápisu opravit, že tedy je opraveno hlasování. Opět to nemá vliv na výsledek, takže není potřeba případně opakovat. Tak děkuji a pojďme tedy hlasovat o tom programu nebo o tom návrhu bodu do programu. Snížení daně z nemovitosti za bod 13, předkladatel Ondřej Prokop, hlasujeme nyní. Hlasování číslo 6, pro 15, proti 0, zdrželo se 18, nehlasoval 1, tento návrh nebyl přijat. Dalším návrhem je návrh kolegy Tomáše Nováka, název bodu výstavba polifunkčního komplexu Opatov za bod 13, hlasujeme nyní. Hlasování číslo 7, pro 15, proti 0, zdrželo se 18, nehlasoval 1, tento návrh nebyl přijat. S dalším návrhem je od paní kolegyně Blanky Hrudkové, název bodu zřízení služby distribuce potravin a oděvů pro potřebné občany Prahy 11. Opět za bod 13, hlasujeme nyní. Hlasování číslo 8, pro 17, proti 0, zdrželo se 6, nehlasoval 1, tento návrh nebyl přijat. S dalším návrhem bodu do programu je návrh ode mne. Jedná se o poskytnutí finančního, prosím klid v sále, děkuji. Jedná se o poskytnutí finančního daru pro členy jednotky Sboru dobrovolných hasičů Prahy 11, Chodov. Jak jsem říkal, šlo to na stůl, bohužel z důvodu tedy předložení hlavního města Prahy, je to za bod 13, prosím, hlasujeme nyní. Hlasování číslo 9, pro 34, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 0, tento návrh byl přijat. Dalším návrhem, druhým ode mne, se jedná o návrh bodu dohoda o smíru, odpis pohledávky za společnostní Česká pošta, Veronex a Mars. Jedná se o zařazení za bod 16 a hlasujeme, prosím, nyní.
Hlasování číslo 10, pro 30, proti 0, zdrželo se 4, zdrželo se 4, nehlasovalo 0. Tento návrh byl přijat. Máme tu další návrh od Ondřeje Prokopa ohledně lékařské pohotovosti. Je to za bod 13, hlasujeme nyní. Hlasování číslo 11, pro 18, proti 0, zdrželo se 14, nehlasovalo 2. Tento návrh byl přijat. Dalším návrhem je kolega Tomáš Bříza. Jedná se o bod s názvem Parkoviště P plus R Opatov, hybridní režim. Je to za bod 13, pojďme hlasovat nyní. Hlasování číslo 12, pro 16, proti 0, zdrželo se 17, nehlasoval 1, tento návrh nebyl přijat. Tak dalším ve sledu událostí je návrh pana Ladislava Kose. Jedná se o název bodu, prosím klid v sále, děkuji kolegové. Jedná se o bod s názvem Svěření stavby srub Gizela a pozemku parcelní číslo 3342/4 v KU Chodov do správy městské části Praha 11. Navrhovatelem je pan Kos a ještě jenom pardon za bod, za ty hasiče, jestli si pamatuju dobře. Ono to bylo za 13, já to tady píšu, doplňuji, ale vím, že to bylo v případě schválení toho daru hasičů, tak za ně. Tak pojďme hlasovat, prosím, nyní. Hlasování číslo 13, pro 33, proti 0, zdržel se 1, nehlasovalo 0, tento bod byl přijat, nebo tento návrh zařazení bodu do programu. Dalším návrhem máme od kolegyně paní Blanky Rutkové návrh bodu zveřejnění profesních životopisů členů Rady městské části Praha 11, včetně starostky a místostarostů. Návrh je za bod 13. Martine, před nebo po hlasování? Chceš teď? Jo, můžu, takže prosím pěkně ještě jednou hlasujeme o těch životopisech, je to zařazení bodu do programu, předkladatelka nebo navrhovatelka je paní Hrudková, za bod 13, děkuji, pojďme hlasovat. Prosím, klid v sále, dámy a pánové. Hlasování číslo 14, pro 17, proti 0, zdrželo se 15, nehlasovali 2. Tento návrh nebyl přijat. Tak, Martine, vnímám tu technickou, prosím. Horák, klub, ano, já bych chtěl poprosit o 5 minut před hlasováním o programu jako celku. Děkuju. Ano, vnímám z pozice předsedy 5 minut. Ještě někdo, kdo by se chtěl přidat, prosím, využiju tu šanci. Je to ještě nějaký klub, který by chtěl dalších 5 minut. Není tomu tak, takže vnímám zatím pouze těch 5 minut, děkuji. Tak dalším návrhem do programu je od Ondřeje Prokopa, další v pořadí, název bodu Galaxie, vznik kulturního domu, opět za bod 13, hlasujeme nyní. Hlasování číslo 15, pro 17, proti 0, zdrželo se 15, nehlasovali 2, tento návrh nebyl přijat. Tak dalším navrhovatelem nebo navrhovatelkou je kolegyně Natálie Svitáková a název bodu je Projednání Krtkova světa, je to opět za bod 13, tak prosím o hlasování nyní.
Hlasování číslo 16, pro 11, proti 4, zdrželo se 12, nehlasovalo 7. Tento návrh nebyl přijat. Jenom konstatuji, že jsme vyčerpali návrhy a změny na program, a než dáme pauzu na poradu klubů, tak ještě poprosím paní tajemnici, která shrne, ke kterým změnám došlo, abyste na poradu klubů měli aktuální informace. Tak prosím, paní tajemnice. Dobrý den. Takže za bod 11 byly zařazeny dva body v pořadí, nejdřív výbor pro dopravu a poté výbor pro územní rozvoj. Potom za bod 13 byly zařazeny tři body, nejdříve poskytnutí finančního daru pro členy JSDH, za ně výslovně žádost o svěření srubu Gizela a třetí lékařská pohotovost. A posledním bodem, který byl zařazen, je za bod 16, ta dohoda o smíru. Tak děkuji. Ještě poprosím, jestli kolegyně na organizačním, paní Volková, by dokázala potom v klidu, v průběhu změnit, upravit ten, nemyslím teď hned, ale v průběhu, aby potom zastupitelé měli ten správný program po schválení. Takže máme úpravu, budeme o něm hlasovat a potom bychom ho rozdali. Takže kolegyně a kolegové, vyhlašuji.